Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš a v tuhle chvíli se nám otevírá siderický kompas na měsíc květen. A jak tady tak chvilku sedím, tak mně přišlo takové aktuální téma. Něco, co se v mém životě děje. Kdy mi lidé přisuzují určitý klid a ten klid, který mi přisuzují, tak vlastně vyplývá z nějakého momentálního setkání. Třeba tak, jako se potkáváme tady v Siderickém kompasu nebo v jiných pořadech, tak lidé mi přisuzují klid, který tam není celou dobu, tak jak se to zdát může. Chodí mi říct tuhletu věc proto, aby nevznikala nějaká iluze, že jsem 24 hodin denně v meditaci, že můj klid je konstantní a že by to měl být také váš nejvyšší cíl, abyste byli konstantně klidní 24 hodin denně. Mně chodí, že je jako hodně přirozené plynout ve svých náladách, emocích a že to může být jako taková projížďka na loďce, buď klidnými nebo bouřlivými vodami. Tak mi chodí, jestli se nezaměřit na toto, co vlastně vám může bránit v tom být ve svých emocích, ve svých pocitech, v tom, co se ve vás děje, aniž byste přisuzovali větší hodnotu ku příkladu tomu klidu. Jo, je fajn, když ten klid člověk uvnitř sebe má. A mě konec konců k tomuhle přivedla storka, která mi stala teď tenhle sem týden, když jsem šel nakoupit do obchodu. A paní prodavačka mi říká, že jsem vždycky takový veselý. A já to mám tak, že když jdu nakupovat, že to je pro mě příjemný zážitek, že se tam jdu pobavit s lidma, tak tam nejdu v nastavení, že se tam budu na někoho mračit nebo že si tam budu pěstovat nějaký svoje čertíky. To neznamená, že když jsem doma a něco se mi nedaří, že se u toho třeba zdravě nenaštvu. Jsem tady přesazoval kytky a měl jsem hlínu naprosto všude a tak jsem se u toho vystekal. Že pak v krámu jsem se jevil jako beránek boží. Takže, já tady vytáhnu kartu, která nás zavede někam do téhle z té oblasti. Uvidíme, co nám řekne. Možná to karta vyvrátí, možná nám to potvrdí. Takže když máme tenhle ten druh energie, tenhle ten druh materiálu, tak co s tím vlastně můžeme dělat? A mně přijde, že to tak úplně jako náhoda není. Jo, že se to takhle dá do popředí.
a protože to je siderický kompas na květen, tak, já se musím podívat, tak vlastně to zasahuje jak z kopce, tak bíky. Takže některým skopcům a některým bíkům také přeju všechno nejlepší k narozeninám. A ne, že by to neplatilo i pro ostatní, ale mně přijde, že pro tato znamení to bude jako obzvlášť fungovat. Tak, anděle hvězdného Avalonu nám všem něco skáží. Mhm. Vagaviel, no toho jsem teda nečekal. Vagaviel. Tak, pojďme si to přečíst. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh. Dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Ano, tady se říká dej svému nitru hluboké a upřímné ano. No, ale jak se představujete, že se oprostíte od očekávání druhých lidí? Máte pocit, že to bude zrovna tak, že si sednete do meditačního sedu a meditačně všechny odpojíte? A co když to bude právě tak, že budete mít nádobí a budete u toho tím nádobím trošku jako víc třískat a budete si v duchu říkat, no tak takhle teda už ne, miláčci. Jako odpojit se od očekávání druhých lidí a může probíhat právě takhle. A záleží jenom na tom, jak vy to máte osobně nastavené. Pokud to budete mít nastavené jako meditaci, super. A na tu meditaci si vždycky budete muset najít čas. A co když váš život není toho typu, že byste si mohli dovolit ten luxus jít si meditovat 20 minut denně a vyčistit si, co zrovna potřebujete. Co když ten luxus nemáte? Co když to můžete ale udělat ve vědomé přítomnosti? Vědomě jdu uklidit byt. Já říkám, že mojí nejlepší terapii je vyvstekat se u uklízení bytu, protože tu energii použiju vlastně na uklízení, na něco, co mě tak úplně třeba jako nebaví samo o sobě, ale jako terapie, to je vlastně výborný. Jo? Takže v určité fázi se tam něco odloupne, odčistí, jo? Tak je docela dost možný, že se u úklidu vybrečíte, vynadáváte si. Teď tady máme toho Vagaviela, který také hovoří o svěřeném úkolu a vyšší odpovědnosti. Je to jako kdybyste toto měli mít jako svoji vyšší odpovědnost. Jako, že to je váš svěřený úkol. Oprostit se od očekávání druhých lidí. Protože když to neuděláte, těžko si uvědomíte svůj vnitřní energetický oběh. Bude to jako kdyby vám žilami do něj prorůstaly kořeny, kořínky. Když jsem si kupoval buxus. A ten měl ty kořeny prorostlý květináčem. Takovým tím plastovým. A já jsem musel nožem odřezat ty kořeny z toho květináče, abych vůbec ten buxus vytáhnul. A mně přijde, že to je něco podobného. Že když na nás jsou nalepený očekávání druhých lidí, no tak oni zapouští vlastně do našeho krevního systému energetického a ty svoje kořínky. A my musíme prostě pečovat o to, aby se nám nezakořenili. Aby to nebylo právě to, že pak budeme trhat i svoje energetické žíly, když to takhle řeknu. Ano, můžu potom použít ještě nějaké jiné techniky. Kdo prochází čištěním křišťálovou lebkou u mě, tak určitě ví, že se tam i vizualizují jednotlivé meridiány, čistí se ty věci. A samozřejmě těch způsobů, jak to vyčistit, je víc. Neříkám, že se musí trhat ty žíly. V každém případě dej svému nitru hluboké a upřímné ano, ale co to znamená? Co to znamená dát svému nitru hluboké a upřímné ano? Mně tam chodí jako akceptovat věci takové, jak je mám. Vlastně se je nesnažit nějak mermomocí změnit, jenom protože druhému nevyhovují. Jo, takhle to já mám. Takhle já jsem s tím v souladu. Máš s tím problém?
Pak se naše cesty rozchází. Jo? A mně přijde, že to ale vychází z nějakého vnitřního uvědomění. Že to není jako, že každýho odstřihnu, každýho odpinknu. Ne, já můžu udělat jenom to, že nejdřív sloupnu to očekávání těch druhých lidí. Jak budu jednat, co budu říkat, jak se k věcem postavím. Vlastně energeticky ze sebe schodím. Můžete si to představit jako moji Amálku. Ona když mě chce ráno probudit, tak udělá takový, že se celá jako otřepe. A já potřebuji, aby tohleto bylo třeba i součástí toho vašeho setřesení. Já neříkám, že to musíte takhle dělat fyzicky. To není potřeba. Je tam důležité to udělat energeticky. To znamená, stačí ta představa, že ty věci ze sebe schodím. Podobným způsobem pak určité věci přivolávám, ty, co jsou se mnou v souladu. Že si vlastně představu, a teď tady mám stále po ruce kartu, kterou znáte z jednoho pořadu, pak si představu, že se na mě určité věci snáší. Já jsem o tomto mluvil, o fortuně mluvil ve Volavce, poslední Volavka, můžete si ji přehrát zpětně. Takže já schodím svoje očekávání, setřesuje, pak si můžu představit to, že mě něco žehná a tím dávám sobě hluboké a upřímné ano. Konec konců Vagavěl, když se na něj podíváte, má krásně zlatavo-oranžovou barvu. Mně chodí, že to jsou barvy, kterými se můžete zahalovat. V jednom z pořadů, teď bych asi kecal, já se radši podívám, jestli to stihnu, jsem hovořil o zlatém koštěti. A tam je otázka, jestli jste si dělali poctivě meditaci. Tak, můj kanál, videa tady na mobilu to najdu. V rychlosti věžba z plamene. Poslední věžba z plamene, hot, hledejte. A tam si můžete udělat meditaci, kde se vymetá zlatým koštětem. Takže i ta zlatá jako hodně duchovní barva, hodně ochrana. Nemusí to být nutně spojeno s hojností. Takže ten Vagavial nám vlastně přináší tu zlatavou barvu. No a teď mi chodí říct, když tady hovořím o té zlatavé barvě, že v dohledné době se budete setkávat na tomto YouTube kanálu s výkladem z karet Zlatý kartopát, které jsem vytvořil. Možná, že někomu také víc teď energeticky sednou ty karty, že to je taková nová, staronová, ale nová energie. No, mně přijde, že tam jsou určitá poselství, která někomu sednou pěkně do kalhot. Tak jo, takhle je ten Vagavia, takhle na nás působí. My se teď spolu podíváme na to, co dál. Co dál máte vědět k měsíci květnu. Já tam teď nebudu nic programovat. Řekněme, svěřený úkol může být náš život, jak ho vylepšit. A to se dozvíme v kartách. Takže si vy užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, vítám tady všechny zrozence od 20. června do 16. července a my se spolu podíváme na to, co vám karty přináší za informace. Co máte vědět ke květnu?
trošku mi to přijde jako... tyto dvě karty jako rozhovor dvou vězňů přes zeď cely. Máme tady nějakou tlustou stěnu a máme tady vzájemnou komunikaci, která probíhá téměř jako telepaticky anebo nějakým signálem. Jo, jako kdyby, nevím, k příkladu jste leželi v posteli a najednou soused od zhora vám začal ťukat na trubku topení a vy mu odpovídali ťukáním zpátky. Jo, je tady takový zvláštní jako druh komunikace, který rozbíjí nějakou nudu. Je to zkrátka vzdálenost mezi vámi a tím druhým, něco nepřekonatelného a je potřeba zvolit ty mosty, správný mosty k té komunikaci. Samozřejmě vůz představuje určitou vzdálenost, takže tady je akcent pro ty, kteří jsou zamilovaní na komunikaci přes Skype nebo přes WhatsApp nebo přes Facebook. To už je jedno, jaký messenger používáte, ale je to velmi intenzivní. A je do toho zainteresovaný i někdo jiný. Může do toho být zainteresovaná maminka, tatínek, jako rodina. Trojka holí také může být milenka, milenec. Ještě někdo jiný. Potom tyto tři karty by představovaly třeba i skupinový, jako rozhovor, skupinový videohovor. Chodí mi, nevím proč, možná protože jsou tady ty zamilovaní a to esomincí, že tady může být jako akcent na nějakou prodejnost, jako přes internet, přes internet. Prodejnost lásky přes internet může být, že... se třeba rozhodnete po letech zaplatit za nějakou seznamku. Nebo se rozhodnete vydělávat přes internet v intimní oblasti, v erotické oblasti. Možná, že se tady někdo rozhodne, nevím, pro erotické služby. Jo, doslova mi tady chodí erotické služby. Takže ta variabilita toho, významu je tady docela dost široká, v každém případě je to o té vzdálenosti, je to o tom spojení, je v tom zahrnutá láska a může v tom být zahrnutý i někdo jiný. Tady, když pořád říkám zahrnutý někdo jiný, tak mi chodí, ale že to není nic skrytýho, protože tady máme osmičku mečů, což je pravda, co znamená, pokud by se jednalo o pár, jako o muže a o ženu, tak pak by se tady jednalo o hovor třeba manžela, s manželkou, vedle které sedí její milenec. A ten manžel je s tím v souladu. Ku příkladu něco takového. Jo? Že to je jako otevřený. Já jsem na pracovní cestě půl roku a moje manželka má tadyhle přítele na intimní chvilky. Třeba. Jo? Takže je vidět, že je to jakoby v té pravdě. Není to nerozvážné. Chodí mi, že se to promyslelo a z nějakého důvodu to má příznivý dopad na finanční jistotu nebo finanční stabilitu. Chodí mi, že muž, o kterém jsme tady hovořili, je v útlaku. Také si nepředstavoval, že některé věci budou tak, jak jsou, ale dokonale to chápe. Není tady pocit jako zrady. Je tu pocit nějaké vynucenosti, nějaké vzdálenosti, ale není tu pocit zrady. Co se tu může řešit, je pokud v tom partnerství hraje roli dítě, jak s ním naložit, nebo jak s tou informací naložit. A pak mi tady ještě chodí, protože tady máme kartu vozu, která je následovaná trojkou holí, že vůz zde představuje loď, která přijíždí do toho přístavu, co znamená tadyhle je, ale pozor, ta loď, trošku mi to připomíná
jako takovou tu nějakou veleloď, takový zaoceánský velký parník, který přijíždí do nějakého malého přístavu. A já jsem vlastně čekal, že přijede nějaká rybářská špeluňka. A on přijel takovýhle zaoceánský parník. Přičemž můj cíl přece bylo, aby přijela špeluňka, abych si viděl pár kaček. Eso mincí s tím vozem mi dává informaci, ty bláho, já jsem vůbec nečekal, že by mi mohly přijít tak velký peníze. Že vlastně já jsem dával úsilí, možná ten muž i dával úsilí do něčeho a najednou sám je konsternovaný z toho, kolik to vydělalo peněz, nebo kolik toho získal, nebo kolik se mu toho teď nabízí. Takže je tady velká jako expanze, která je napojená na nějaké rozhodnutí. Teď je potřeba tu věc nějakým způsobem rozhodnout. Láska tady jde stranou. Respektive jde stranou z důvodu, že ji teď nedokážu obsáhnout, nedokážu... narážím na své mantinely, jo, dané výchovou, tím, co si myslím o lásce, co jsem slyšel o lásce, co mi druhý nakukali, držím se nějakého svého kodexu a teď prostě ten život, ten vztah nebo tu lásku takhle jako modeluje. I když mi v tom cítím, určitý jako tlak, tak ten tlak mi přijde spíš jenom jakože formuje. Formuje, abyste vlastně žili jako v souladu se svým nejvyšším jako zájmem, cílem, se svou nejvyšší pravdou. Žiju podle své vnitřní pravdy, ne podle pravdy okolí, podle pravdy mých rodičů, podle pravdy mé církve, podle pravdy mé čehokoliv. Takže tady máte krásnou jakoby energii, která se rozvíjí. Záleží na tom, jak budete moc mlsní nebo ne. Protože tady je cítit určitá mlsnost, mlsný jazyček. Úplně ho tady vidím na té kartě. Jo, jak se ze strany vkrádá ten jeden s mlsným jazyčkem a chce si na něčem dobrém pochutnat. Nicméně jde o to, jestli tu nepřevládne nějaká jako nestřídmost ve smyslu, že by byla dominantní nad skutečným zamilováním nebo nad skutečnou láskou. A chodíme, že není vůbec špatné, pokud se tu někdo spojí z čistě jako materiálních důvodů s někým druhým. A teď to není třeba nutně myšleno jako svatba, ale máme tu peníze, máme tu lásku a rozhodnutí a máme tady cestu. Což mi chodí. Někdo mě pozve na dovolenou a řekne mi, že ji zaplatí. Děkuju za pozvání, jedu s tebou. Samozřejmě, že je potřeba si ty věci vyříkat, podmínky atd., ale můžu si dovolit něco takového přijmout. Proč bych nemohl, zvlášť, že tam je naladění. Ještě mi chodí, že vás tady můžou lákat jako daleké kraje. Ale nemusí to být jako to místo, kam nakonec pojedete. Něco jako, že tam je skrytá hrozba, o které nevíte. To mi ještě chodí. Tak takhle vyjevily karty pro vás. No a já se budu těšit příští měsíc. Pa, pa, pa.